Obyvatelé Otrokovic, využívající dálkové vytápění, dostali v novém roce radostný dárek. Teplárna Otrokovice a v návaznosti na ní i městská společnost Tehos oznámili, že letos nebudou zvyšovat ceny tepla pro domácnosti. My se snažíme dlouhodobě držet ceny tepelné energie na stejné úrovni. Je to již třetím rokem, kdy nebudeme zvyšovat cenu tepelné energie. Je to jednak díky dobré spolupráci s městem a i díky dobré spolupráci s teplárnou Otrokovice, o které teplo nakupujeme, která nám ani na ten příští rok cenu tepelné energie nezdražuje. Jinak naší prací v tom systému toho dodávání tepla je to, že se staráme vlastně o více než 15 km horkovodních rozvodů po městě. Máme ve svém majetku více než 200 předávacích stanic v jednotlivých bytových domech a ty teda umožňují obyvatelstvu, jednotlivým domům nastavovat si individuálně parametry natopení i co se týče ohřevu teplé vody. Že toto je naše doména a o to se snažíme. Zásadním měřítkem pro určení koncové ceny tepla je právě výstupní cena z teplárny Otrokovice a ta svou cenovou politiku potvrdila. Ono to má asi tři rozhodující vlivy. Ten první z nich je důraz na efektivitu a efektivnost provozu jako takového a snižování nákladů. Ten druhý vliv je pro nás příznivá cena paliva. A ten třetí je samozřejmě konkurenceschopnost, protože musíme vnímat svoje okolí a musíme být konkurenceschopní. Přestože nezvyšujete ceny, stále častěji se mluví o teplárně Otrokovice v souvislosti s moderními technologiemi, s ekologií a dalšími faktory. Je tomu tak? Je tomu tak. My samozřejmě jako velký zdroj, velký energetický zdroj, tak podléháme všem zákonům, podléháme zpřísňování emisních limitů, takže ten největší díl modernizace nás teprve čeká v příštích letech, kdy do roku 2020 musíme mít zdroj modernizován tak, abychom plnili emisní limity, které budou pro nás od toho roku platit. Jinými slovy znamená to, že v příštích letech budeme do modernizace zdroje dávat zhruba něco kolem 600 milionů korun. Kdo všechno patří mezi vaše odběratele? Řekněme, nemyslím teďka jmenovitě, ale oborově. Mm-hmm. Tak největší část našich odběratelů jsou průmysloví odběratelé, kteří potřebují teplo ve formě technologické páry. A pak samozřejmě ta menší část, zhruba 1/4, je vytápění, ať už domácností, anebo objektů občanské vybavenosti. Jedním z odběratelů je i město Otrokovice, respektive městská společnost Tehos, které dodáváme teplo. A musím říct, že s městem Otrokovice máme velmi dobrou spolupráci, máme uzavřenou dohodu o vzájemné spolupráci, podporujeme finančně projekty městské, které jsou zaměřeny na sociální oblast, zdravotnictví, volnočasové aktivity mládeže, takže já myslím, že spolupráce je velmi dobrá. Příchodem nového roku začala v naší republice platit také řada nových nařízení a vyhlášek. Jedny z nejpodstatnějších jsou změny ve vydávání občanských průkazů a cestovních pasů. U občanských průkazů došlo k velké změně u dokladů, které se vydávají pro občany nad 70 let. Dosud měli platnost 10 let. Od teďka, od toho 1. ledna, budou mít na 30 let. Takže bylo tam zohledněné vlastně to, že někdy to vyřizování dokladů bylo pro ně hodně obtížné. Větší změny potom máme u cestovních pasů, tam byla zrušena místní příslušnost, takže k nám teďka může si přijít vyřídit cestovní pas i občan z kteréhokoliv města, vesnice v České republice. Je taky velká změna vydávání tzv. Cestovních pasů Blesk. Dřív jsme je vydávali tady přímo na úřadě, jsme je vytiskli, byli k mání v podstatě velice rychle, do 2. dne třeba. Dneska je to tak, že musí se ty doklady tisknout v tiskárně cenin, budou obsahovat biometrické údaje, ale doba nebo lhůta na jejich vydání je 6 pracovních dnů, což je taková docela šibeniční lhůta a tím bych chtěla taky apelovat na všechny, kteří se chystají někam vyrazit, aby radši se do svých dokladů podívali, aby pak na poslední chvilku nemuseli řešit zbytečné
stresy a nesrovnalosti. Opravdu nepůjde ovlivnit prostě ten doklad vydat dřív než za těch 6 pracovních dní. U těch cestovních pasů Blesk je cena za vydání tohoto pasu pro dospělou osobu 4 000 korun, u dítěte 2 000 korun. Ten doklad ale bude potom srovnatelně platný s normálním biometrickým pasem, to znamená u dospělého to bude 10 let a u dítěte na 5 let. Dřív to bylo pouze na půl roku. S ohledem na zrušení místní příslušnosti u cestovních pasů, kdy si občané mohou skutečně podat žádost už kdekoliv na úřadě v celé České republice, jsme přistoupili k tomu, že jsme pořídili novou fotokabinku, to znamená, máme nyní 3 plně hodnotná pracoviště, která můžeme použít jak pro podání žádosti občanský průkaz, tak pro cestovní doklad. Věříme tomu, že občané to přivítají, protože už v minulém roce, kdy docházelo k povinné nebo k výměně občanských průkazů, kterým dobíhala platnost 10 let, tak k nám chodili lidé například ze Zlína, protože tam měli větší řady než u nás. Věříme tomu, že občané tohleto uvítají z okolních obcí a začnou k nám chodit. To byl i důvod, proč jsme přistoupili k tomu a pořídili novou fotokabinku. Konečně začala pravá zima a sníh zasypal také město Otrokovice. S tím jsou každým rokem spojené i výjezdy pracovníků technických služeb Otrokovice, kteří mají na starosti úklid města. Jak se podařilo letošní zimu zahájit, jsme se tedy zajeli zeptat přímo do sídla techniků. Já si myslím, že tu první sněhovou nadělku jsme zvládli bez problémů. Samozřejmě tomu předcházela příprava. První musí být na zimu připraveny ty formální záležitosti. To znamená, že rada města každoročně musí schválit plán zimní údržby. V tom plánu zimní údržby jsou stanoveny lhůty pro údržbu komunikací, pro údržbu chodníků. Všechny komunikace a chodníky jsou rozděleny do 3 tříd údržby a pro každou třídu údržby je stanovená časová lhůta. To je jenom pro zajímavost, pro první třídu údržby 4 hodiny, pro druhou 12 hodin a pro tu třetí třídu 48 hodin. Ne všechny chodníky a komunikace jsou zařazeny v tomto plánu zimní údržby, ale dá se říct, že naprostá většina a hlavně těch důležitých komunikací v plánu zimní údržby je zařazena. Dalším dokumentem, který musí rada schválit, je nařízení města, které stanovuje, které úseky jsou udržovány a které udržovány nejsou. To jsou ty formální předpoklady. Potom ty praktické věci jsou ty, že máme samozřejmě nachystánu techniku, máme nakoupené posypové materiály, ve skladu je 50 tun soli, která samozřejmě během zimy je doplňována, protože té zimy podle průběhu zimy se spotřebuje až 200 tun a zhruba stejné množství písku, který se používá na chodníky, toho máme taky 200 tun. Další věci jsou pracovníci. Tu zimní pohotovost drží 2 skupiny po 7 pracovnících 24 hodin denně. Takže po této stránce to je zabezpečeno. Co se týče techniky, na chodníky máme 4 profesionální výkonné mašiny. Myslím, že kvalita chodníků je, údržby je dostatečná. Na silnice máme velký silniční sypač plus traktory. Takže poslední víkend, kdy vlastně přišla první sněhová nadílka, vyjeli všichni stroje. Já si myslím, že během toho víkendu všechno bez problémů zvládli a lze říct, že naprostá většina chodníků, které mají být udržovány, jsou dneska suché. Večerní vernisáž v Městské galerii Otrokovice uvedla desítky fotografických děl maďarských fotografů z partnerského města Vác. Mezi vystavenými exponáty jsou práce řady významných členů fotografického klubu z města na Dunaji, který patří mezi největší v zemi. Za zmínku stojí, že členů ve fotoklubu ve Vácu je 150, dneska jsem se o tom bavil tady s předsedou Peterem, 150, z toho je zhruba 50 více či méně aktivních, což je rekordní počet. Rekordní počet na nějaký spolek, který se zabývá kulturou, že někde existuje ve městě, jako je Vác, které je trošku větší jak Otrokovice, takový počet lidí. 2013 óta ismerik egymást Péterrel. 2013-ban valamikor, 2013 tavaszán jártak Péterek Vácon,
csak ott egy vacsorán említette meg, hogy nekünk is van egy fotoklubunk, és onnan eredendő ugye a kapcsolatunk. Andrássa, vás srdečně vítá, pozdravuje. A spomína, že od roku 2013 na jar se prvýkrát s Petrom stretli. És igen, és találkoztunk, és akkor beszéltük meg, hogy a két fotóklub kapcsolatban fog egymással lépni, és akkor mutattam be én a Péternek a Cservenát Pétert, aki szintén Péter. A vtedy sa dohodli na vzájomnej spolupráci medzi dvomi fotóklubmi. És még abban az évben ugye részt vettünk a Péterék által rendezett Kamika fotó találkozón. A ešte v tom roku sme dostali pozvanie od Petra na fotoworkshop na Kaminke, kde sme sa aj zúčastnili. Én nekem a fotoklubban annyi a kötődésem, hogy én is fotoklubtag vagyok. Én vagyok a város protokollfotósa, és ezen kívül ugye a Forte, amiről a fotoklubunk kapta a nevét, annak idején, amikor a Forte fotoklub arcolatot váltott, akkor én csináltam a Forte gyárnak, akiről fölvett a Forte fotoklubban a nevét, a arcolatát. András je tiež členom fotoklubu, takže takáto je spojitosť s mestom a s fotoklubom. András je oficiálnym fotografom mesta. És most egyit a kapcsolatunkról, és a másik az pedig a polgármesteri hivatal nevében, Földös Attila polgármester úr nevében, és a két alpolgármesterünk ugye Pető Tibor és Mokácki Zoltán nevében üdvözlöm a fotoklub, a Veszed a fotoklubnak a tagjai és a polgármester urat is. A v mene starostu mesta Vácu a zástupcov mesta Vácu pozdravuje všetkých členov klubu Beseda a tiež všetkých.